Itálii a v Americe se mafie stala hlavním cílem zásahů FBI a italské policie v bezprecedentním boji proti organizovanému zločinu, který začal v 80. letech. Cílem je omezit moc organizovaného zločinu na běžnou zločineckou skupinu. Pokud se nám to podaří, budeme moci aktivity těchto skupin sledovat. Ve Spojených státech byl hlavním cílem FBI John Gotti, boss moderní mafie, jehož vítězství u soudu mu zajistila pověst nedotknutelného a z něhož média udělala národního hrdinu. Samozřejmě jsme věděli, co byl John Gotti zač. Byl to zločinec a vrah. Věděli jsme, kdo proti nám stojí. V Itálii se sicilská mafie uchýlila k terorismu. Byl to poslední pokus zastrašit vládu, když ji její političtí stoupenci přestali chránit. Nakonec mafie, místo aby se státem spolupracovala a snažila se proniknout do vlády, začala válku. Stíhání a zatčení kmotrů změnila tvář organizovaného zločinu a vyvstala naděje, že zcela zmizí. Pokud se nám podaří mafii natlačit do oblastí, kde je jejich stíhání snadné, bude válka proti organizovanému zločinu téměř vyhraná. Svět mafie, Vendetta. V New Yorku a v Palermu měla prohlubující se angažovanost mafie v obchodu s drogami velký dopad na Cosa Nostru. V 80. letech dominovala trhu s heroinem sicilská mafie. Americká mafie se tomu bránila. Tommaso Buscetta, nejvýše postavený člen, který kdy sicilskou mafii zradil, byl v roce 1985 vyslýchán americkými úřady. Prozradil tajné zákony mafie. Jeho tvář nesmí být dodnes zveřejněna. Mafie ho za vyzrazení tajemství odsoudila k smrti. Několik členů jeho rodiny bylo zavražděno. Americké rodiny uzavřely dohodu, že kdo se bude podílet na obchodu s drogami, zemře. Dohodli jsme se, že si mafie zachová od drog odstup. To však neznamená, že by odmítali zisky z jejich prodeje. V New Yorku Paul Castellano, předseda rady tajné vlády mafie, obchod s drogami zakázal. Pokud se jednalo o peníze, dokázal přimhouřit oko. Rodina Gambino měla dvojí metr. Pokud jste se Castellanovi zamlouvali a část peněz plynula do jeho kapsy, neublížil vám. Když vás rád neměl a žádné zisky od vás nedostával, pak uplatnil své nařízení a nechal vás zabít. Castellanovo nařízení bylo odpovědí na hrozby vyšetřovatelů. Slibovali dlouhé tresty všem, kteří byli při obchodování s drogami přistiženi. Chtěli je donutit ke spolupráci. Informátoři porušovali slib mlčení, omertu. Mělo to zajistit posvátnost mafie, dodržení omerty a zabránit mladým, kteří do mafie přicházeli, aby rychle zbohatli. Z tohoto policejního záznamu vidíte, že John Gotti, ambiciózní kapitán mafie, a jeho skupina Castellanovo nařízení zcela ignorovali. Každý týden na obchodu s drogami vydělávali o 100 000 dolarů více než tradičními metodami. Všichni členové skupiny Johna Gottiho, včetně jeho bratra a nejlepšího přítele Angela Ruggiera, byli drogovými dílery. Angelo Ruggiero stanul před brooklynským soudem. Přestože byl Gotti čistý, záznamy FBI usvědčují jeho přítele Angela Ruggiera z uzavírání drogových obchodů z Gottiho telefonu.
Říkal, že zboží z Kanady není dobré. Slíbil, že zaplatím 100 tisíc. Chci vzorek. Když byli Ruggiero a Gottiho bratr obviněni, pásky s Ruggierovými rozhovory získala obhajoba. Castellano se o páskách dozvěděl. Ruggieri mu a Gotti mu vzkázal, chci ty pásky slyšet na vlastní uši, abych zjistil, jestli ty drogy prodáváte. Než pásky existovaly, Ruggiero a Gotti tvrdili, vláda si vymýšlí, do obchodu s drogami zapletení nejsme, ušili to na nás. Paul se snažil pásky získat. Ruggiero a Gotti si uvědomili, že pokud Paul pásky získá, nechá celou skupinu okamžitě zabít. Další štěnice FBI, umístěná v domě Neela Delacrosse, druhého nejvýše postaveného člena rodiny Gambinů, Ruggiera nahrála, jak odmítl Castellanovi pásky předat. Něco ti řeknu. I kdybyste mě po zbytek života otravovali, ty pásky nevydám. Prostě nemůžu. Na těch páskách jsou mý dobří přátelé. Pokud by na nich byl někdo jako Buddy, vydal bych je ve 3 sekundách. Jsou na nich dobří chlapi. Pracovali jsme na případu Angela Ruggiera, člena skupiny Johna Gottiho. Měli jsme důkazy, že obchodoval s heroinem. Stal se významným drogovým obchodníkem New Yorku. Když byl Castellano obviněn, požadoval pásky jako součást procesu. Kdyby je dostal, měl by jasné důkazy, že skupina Johna Gottiho obchodovala s drogami do takové míry, že porušovala nařízení rady. Celou Gottiho skupinu a pravděpodobně i samotného Gottiho by nechal zabít. Zabít nebo být zabit? John Gotti jednal jako první. V půli prosince roku 1985 byl nejmocnější šéf americké mafie v centru New York City zastřelen. Všichni 4 střelci byli oblečeni stejně. Měli na sobě balonové pláště a kožešinové čepice. Castellana a Bilottiho střelili celkem 14krát. Tím začala Gottiho vláda. Stal se hlavou rodiny Gambinů. Vražda Castellana a jeho řidiče v ulicích New Yorku byla nejúžasnější mafiánskou popravou od 50. let. Tato vražda korunovala Johna Gottiho novým šéfem mafie. Zatímco se americká mafie snažila zakázat obchod s drogami, sicilská mafie v čele s Corleonem a jeho stoupenci kontrolovala nejmocnější zločineckou organizaci světa. Z výroby heroinu měla mnoha milionové zisky. Italská policie zabavila velké množství zbraní. Vojenská síla mafie dosáhla neočekávaných rozměrů. Vlastnili tolik zbraní, že mohli vyzbrojit malou armádu, která by chránila jejich zájmy a odstranila všechny nepřátele. Ve Spojených státech měl obchod s drogami zásadní dopad na vnitřní strukturu a charakter mafie. Mnoho obchodů a transakcí bylo provedeno mezi rodinami. Hlavy rodin byly svým způsobem postaveny na okraji, protože nebyly vždy informovány a neměly kontrolu nad zisky. Sicilský vůdce Corleonů Salvatore Riina, známý jako netvor, těžil z chamtivosti, podvodů a násilí, které obchod s drogami provázely. Odhaduje se, že on a spřátelené rodiny zabili v okolí Palerma na 1000 lidí. Byl to právě Riina, kdo v roce 1982 nechal zabít Bušetova syna a příbuzné na Sicílii. Jeho synovci, kterým pizzerie v Palermu patřila, byli mezi oběťmi.
Za přísných bezpečnostních podmínek Buscetta u soudu v Palermu vypověděl, že Riina jako hlava Corleonu a rady sicilské mafie je přímo zodpovědný za všechny vraždy. Ha mai sentito parlare nell'ambiente che ha frequentato di Cosa Nostra, associazione criminale Cosa Nostra? Non ho sentito parlare. Per lui každý, kdo mu skřížil cestu, přestal být lidskou bytostí. Stalo se z něj zvíře, které mohlo být snadno zabito. Vzpomínám si na 16-letého chlapce, který prohlásil, že až dospěje, pomstí smrt svého otce. Než Riina chlapce zabil, uřízl mu ruku se slovy: teď už svého otce nepomstíš. Pak ho zabil. Riina umístil do každé rodiny jednoho ze svých věrných, aby ho informovali o dění v rodinách a pomohli mu naplánovat vraždy mnoha sicilských bosů. Upevnil si moc a převzal kontrolu nad narkotiky. Díky velkému tlaku policie a boji o moc uvnitř mafie si Buscetta jako jeden z prvních uvědomil, jak zničující efekt měl obchod s heroinem na sicilskou mafii. Problémem nebyla Cosa Nostra, ale kontrola trhu s heroinem. Buscettova výpověď v roce 1984 vedla k velkému množství zatčení. V roce 1986 následovaly soudní procesy se stovkami členů mafie. K tomuto účelu byla v Palermu postavena speciální soudní budova známá jako Maxi Processo. V roce 1992 bylo mnoho bosů propuštěno a rozsudky byly díky odvolání zrušeny. Giovanni Falcone, odvážný sicilský soudce, který tažení proti mafii vedl, byl povýšen a poslán do Říma, kde získal místo na ministerstvu spravedlnosti. Pro Falconeho to nebylo povýšení, ale krok zpět. Měl velké znalosti poměrů a hodně zkušeností. Udělali z něj loutku. Přeložení na ministerstvo do Říma bylo způsobem, jak se ho zbavit. Falconeho přeložení do Říma mohlo být výsledkem politického vlivu mafie. Toto spojenectví existovalo jak na lokální, tak na národní úrovni již řadu let. Můžeme říci, že v posledních letech jsme v Palermu neměli jen starosty, kteří byli ve spojení s mafií, ale měli jsme i starosty, kteří byli mafiánskými bosy. Nový starosta Leo Luca Orlando stál otevřeně proti mafii. Kritizoval politiky jako Salva Limu a bývalého ministerského předsedu Giulia Andreottiho za jejich údajné vazby na mafii. Orlandova rostoucí popularita a následné zvolení starostou Palerma byly přímým ohrožením mafie. V minulosti měli šéfové mafie přátelé na různých postech státních úřadů, včetně soudů v Římě. Jedním ze spřátelených soudců byl Cora, na němž závisel osud mnoha vůdců mafie, Carnevali mu odebrán. Jeho soud se během let stal notoricky známým svou mírností v procesech s mafií. Z Falconeho intervence byla úspěšná. Případ soudci Carnevali mu odebral, protože se obával, že by byl obviněn, jak se již v minulosti stalo, a rozsudky by zrušil. Výsledkem bylo potvrzení rozsudku. Cari amici,
Mafie více než 30 let spoléhala na svého muže Salva Limu, který byl členem Evropského parlamentu a blízkým přítelem ministerského předsedy Giulia Andreottiho. Vždy všechny soudní procesy urovnal. Několik členů mafie přiznalo, že se s Limou setkali a uzavřeli s ním obchod. Nebo že ho viděli s jinými členy mafie. Odvolací soud vůdcům mafie potvrdil dlouhé tresty. Cítili se být svým ochráncem podvedeni. Mafie se pomstila. Za 2 měsíce byl Salvo Lima zastřelen. Soudci se domnívají, že zemřel, protože nebyl schopný šéfům mafie zajistit imunitu. Limova poprava 12. března následovala méně než 2 měsíce po rozsudcích. Byl to první čin Riinovy vlády teroru. Bylo to jako vzpomínka na minulost. Riino a sicilská mafie se rozhodli vzít záležitost do svých rukou. Dohoda byla porušena a oni se chystali získat kontrolu zpět. Svoji moc demonstrovali velmi názorným způsobem. Pokud si Riina chtěl svou moc udržet, musel dokázat, že je silnější než jeho nepřátelé a zabít ty, kdo nad ním zvítězili. Od začátku své kariéry byl Giovanni Falcone v ohrožení života. Stejně tak byl ohrožen život jeho manželky, ochranky a řidičů. Falcone žil v Palermu jako vězeň. Bydlel v nedobytném domě, jezdil v neprůstřelném autě a nikdy se nemohl volně pohybovat po ulicích. Žil jako vězeň, zatímco členové mafie se volně pohybovali po městě. Falconeho řidič Giuseppe Costanza z Palerma byl také ve stálém ohrožení života. Znal jsem Falconeho dobře a věděl jsem, jaké riziko na sebe beru. Věřte mi, nebylo to snadné. Když 22. května roku 1992 přistál Falcone na letišti v Palermu, Giuseppe Costanza na něj čekal v autě. Paní Falconeové bývalo v autě špatně, proto se rozhodla sednout si dopředu. Falcone si sedl dopředu vedle ní a řídil. Já jsem seděl vzadu. Jeli jsme do Palerma. Potom si nic nepamatuju. Vzpomínám si, jak jsem se probudil v nemocnici. Asi si domyslíte, co se ten den stalo. Falcone jel z letiště do Palerma. Doprovázel ho ozbrojený konvoj. Skupina atentátníků trpělivě vyčkávala. Nastražili pod dálnici obrovské množství dynamitu. Věděli, kudy pojedou, protože tu nebyla jiná cesta. Celou oblast sledovali a na klíčové pozice kolem trasy rozmístili své lidi. Věděli, kde se pohybuje. Odpálili téměř půl tuny trhavin. Falcone, jeho žena a 3 tělesní strážci při explozi zemřeli. Řidič jako zázrakem přežil. Byla to vůle Boží, že jsem přežil. Údajně zamluvili 6 rakví. Mysleli si, že nepřežijí. Vražda Falconeho v Palermu byla tak významná, že se o ní dozvěděl celý svět. Je zajímavé, že mafie chtěla, aby se svět dozvěděl, že Falcone zemřel její rukou.
che Falcone moriva per mano mafiosa. Poté Riina nařídil popravu Falconeho dlouholetého přítele a kolegy. Paolo Borsellino zemřel při explozi, když jel navštívit svou matku. Bomba umístěná v autě explodovala před jejím bytem v Palermu. Členové ochranky, včetně mladé policistky, také zemřeli. Vražda těchto výjimečných lidí nebyla jen brutálním ukončením jejich životů, což způsobilo velkou bolest jejich rodinám, ale byl to zbabělý útok proti lidskosti. Lidé Ayalu podpořili. Svůj hněv a bezmocnost demonstrovali před kostelem, ve kterém se konal pohřeb Falconeho bodyguardů. Tisíce obyčejných Siciliánů vyjádřilo svůj strach z vlády, která nebyla schopna své lidi ochránit ani s mafií bojovat. Zátka povolila v roce 1992. Giovanni Falcone a Paolo Borsellino byli zavražděni. Tomu rozuměli všichni. Byl to začátek velmi silné reakce lidu vůči mafii. Navzdor obecnému mínění, Riina na podzim roku 1992 zintenzivnil svou kampaň proti vládě. Přistoupil k terorismu. Násilí se přemístilo na italskou pevninu. Ve třech velkých městech, včetně Florencie a Říma, explodovala auta. Výbuchy poničily některé z památek. Byly to zoufalé činy. Tehdy začaly útoky proti vládě, soudnictví a justici. Asi cítili, že prohrávají. V Americe, daleko od teroru a násilí, které vládlo v Itálii, se John Gotti stal mediální hvězdou. Získal si přízeň médií, což bylo v naprostém rozporu s tradicemi kmotra. John Gotti se jevil jako odlišný druh gangstra. Nezakrýval si obličej rukama, neblokoval kamery. Naopak, usmíval se do nich. Zaujal postoj takového hodného politika. Gottiho image byla živena několika vítězstvími v soudních sporech, která mu zajistil stejně extravagantní právník Bruce Cutler. Pokud si myslíte, že mohu předložit přijatelné tvrzení ve prospěch Johna Gottiho, můžete si ho domyslet. Pokud záležitost přezkoumáváte a někdo řekne, gangstři, koho to zajímá, můžete odpovědět, to není správné. Ale záznam to říká. Záznam vytvořili oni a oni ho i pozměnili. To je vaše odpověď. Vláda z něj díky médiím učinila veřejného nepřítele číslo jedna. Narostlo to do mytických rozměrů. Shledali jste Johna Gottiho, obžalovaného z konspirace pátého stupně, vinným či nevinným? Shledali jsme ho nevinným. Kdyby byl shledán vinným hned při prvním procesu v roce 1987, nikdy by nedosáhl takové slávy. Co vám John Gotti po vynesení rozsudku řekl? John je velmi vyrovnaný. Přirozeně měl radost. Celou dobu jsme si byli jisti, že vyhrajeme. Jeho osud však byl v rukou 12 lidí. A tak jsem byl trochu nervózní. John zůstal klidný. Z výsledku máme radost. Proč si myslíte, že porotě trvalo vynesení rozsudku tak dlouho? Gottiho vítězství u soudu nemělo s jeho nevinou nic společného.
Jeden porotce byl později usvědčen z přijetí úplatku. Věděli jsme, že porotci byli ovlivněni. Veřejnost věřila, že John Gotti je velikým bojovníkem, který vládu čestně porazil a že je nevinný. V očích veřejnosti byl obětí. Stal se z něj idol americké veřejnosti. Samozřejmě jsme věděli, co byl John Gotti zač. Byl to zločinec a vrah. Myslel jsem si, že když ho vláda neusvědčila, pokusí se ho zabít. Byl to můj názor. Nikdy jsem ho nikomu neřekl. Museli jsme vystavět naprosto pevný proces, což znamenalo spoustu času a samozřejmě umístění štěnic do míst, kde povede nejrizikovější rozhovory. Policejní záznam Gottiho zachytil při setkání se členy rodiny Gambinů v Malé Itálii. Policie však potřebovala více než videozáznam. FBI získala svůj důkaz. Po léta byl tento omšelý klub jménem Ravenite v Malé Itálii hlavním stanem rodiny Gambinů. Gotti nijak netajil, že se tu každý týden setkává se svými kápy. Přísně střeženým tajemstvím však bylo, že nejcitlivější rozhovory se svým zástupcem a konciliérem vede v nedalekém bytě. Do této svatyně se FBI konečně podařilo umístit štěnici. V době vyšetřování tohoto případu fungovala speciální jednotka, která měla za úkol umístit do bytu, klubu a na chodbě štěnice. Neprozradili nám, jak se jim to povedlo, ale odvedli skvělou práci. Zmlátil jsem ho. Měl jsem důvod. Na páskách se shromáždilo úžasné množství doznání, která nenechala porotu na pochybách, že John Gotti je vinen. Potopil sám sebe. Když je na pásce nahráno, jak říká, zabij ho. Řekl jsem, zabij ho. Těžko to popře. Co udělá? Vstane a řekne, já jsem to tak nemyslel. Toho chlapa zbijete, protože není náš. Zbijete ho ze stejného důvodu, jako Jelly Bellyho. Chcete výzvu? Dostanete ji. Já, Bruce Cutler, mohu tyto pásky vysvětlit. Ne proto, že jsem jasnovidec, nebo že jsem do všeho zasvěcen, ale protože toho muže znám. Něco vám řeknu, potřebuju nějaký příklad. Ty budeš mým příkladem, rozumíš? Poslouchej, včera jsem do tvého domu volal 5krát. Jestli si mých telefonátů přestaneš všímat, vyhodím tvůj dům do povětří. Přehráli pásky, kde Gotti někomu vyhrožoval zabitím. Jednalo se o 30, 40, 50 jeho přátel. Pokaždé, když se rozčílil, chtěl něčí hlavu, vyhodit něčí dům do povětří nebo prostě někoho zbít. Tímto způsobem vylepšoval svůj monolog. Řekněte tomu Troubovi, že já, John Gotti, mu utrhnu hlavu. Já ti utrhnu hlavu. Nejsi o nic lepší. Měli jsme záznam, na kterém se John Gotti přiznával ke třem vraždám. Jakoby pásky nebyly dostatečně zničující. Největší zrada přišla od Gottiho pravé ruky Semiho Bíka Gravana, když se rozhodl spolupracovat s vládou. Ke spolupráci se rozhodl poté, co slyšel Gottiho kritiku jeho osoby. Když byl Semi zatčen a uslyšel policejní nahrávky z 20. prosince, na kterých Gotti Semiho pomlouval, rozhodl se, že mu tento způsob života nevyhovuje. Mafie ztratila úctu, kterou kdysi měla, a on chtěl ven. Dnes si Gotti odpikává doživotní trest bez šance na propuštění za dobré chování. Rodina, kterou kdysi vedl, se rozpadla. Proběhlo několik procesů, při kterých byli významní členové rodiny uvězněni. Gotti na sebe strhl veškerou pozornost. Soudci nezbývala jiná možnost, než ho poslat na doživotí za mříže. Stal se obětí své vlastní arogance a samolibosti. Stejně tak se jí stala i celá rodina Gambinů. Slova, která používal,
se nehodila k muži, jenž stál v čele mafiánské rodiny. Nyní je vše v úpadku. Jsem přesvědčený, že mafie ve Spojených státech zanikne. Posledním kmotrem staré generace byl prohnaný Vincent Gigante, hlava rodiny Genovesů. Tato rodina byla dlouhou dobu považována za nejlépe fungující z pěti mafiánských rodin. Teprve v roce 1997 se vládě podařilo shromáždit dostatek důkazů, aby mohla Giganteho postavit před soud. Byli tajemní. Myslím, že měli nejlepší vedení. Byli velmi dobře informováni o všech obchodech, na kterých se podíleli. Dodnes je rodina Genovesů nejmocnější rodinou ve Spojených státech. Říkám jí Ivy League, akademická liga, podsvětí. Status Ivy League byl uveden i ve federální žalobě proti rodině Genovesů. V půli 80. let ovládal organizovaný zločin celé oblasti newyorské ekonomiky. Stavební průmysl byl pouze jednou z nich. Svoz odpadků, truhlářství, místa jako Faltonský rybí trh, Madison Square Garden, Convention Center na 59. ulici, Javits Center, výměna oken. To vše byly hlavní ekonomické oblasti, které ovládali. Gigante mnoho let úspěšně předstíral šílenství. Odvracel tak pozornost FBI a udržoval rodinu Genovesů v chodu. Má vyjádření několika psychiatrů, že je duševně chorý. Jeho přiznání nebylo dobrovolné. Vincent Gigante byl velmi mazaný. Na rozdíl od Johna Gottiho zastával tradiční pravidla mafie. Být nenápadný a zůstat v pozadí. Vincent Gigante byl Gottiho opakem. Nechtěl se účastnit žádných setkání. Když měl cestovat, činil tak buď pozdě v noci nebo brzy ráno. Se svými nabídkami posílal své posly. Bylo velmi těžké přistihnout ho s ostatními lidmi. V roce 1997 se konečně podařilo shromáždit dostatek důkazů. Andrew Weissman vedl soudní proces, ve kterém se snažil dokázat Gigantovu příčetnost. V době, kdy tvrdil, že byl v katatonickém stavu, měl nejen ženu a děti, ale udržoval poměr se svou milenkou a měl s ním děti. Měl dvě nezávislé rodiny a rozvíjel tyto vztahy v době, kdy byl údajně v katatonickém stavu. Vincent Gigante byl posledním kmotrem své generace, který byl poslán na doživotí do vězení. Uvěznění bosů jako Tlustý, Tony Salerno a Tony Dax, Corralo, připravilo mafii o dovednosti starých kmotrů. O úpadek mafie se velkým cílem zasloužila kombinace RICO, zákonu o vydírání a podplácení a rostoucího počtu svědků, kteří porušovali slib mlčení. Lidé odhalili tajemství omerty, kterou bosové a kápa využívali ke svému prospěchu, ale nepoužívali k prospěchu ostatních. I pěšáci ji využívali. Říkali, když ji mohou využívat oni, proč bychom nemohli my? Loajalita mezi členy mafie zmizela. Na Sicílii došlo k několika nesmyslným vraždám. Veřejnost byla pobouřena. Její postoj k mafii se změnil, veřejný odpor sílil. Nápisy na tričkách a plakátech připomínaly oběť sicilských soudců, kteří v boji s mafií přišli o život. Reakce lidu byla ohromná. Ženy, starci i mládež vyšli do ulic a demonstrovali proti mafii. Žádali tresty pro šéfy mafie. Také nálada uvnitř mafie se měnila.
Nářek vdovy po jednom z Falconeho strážců ovlivnil jednoho z členů mafie natolik, že porušil slib mlčení. V roce 1992 vznikl nový zákon, díky kterému bylo mnoho členů mafie ochotno spolupracovat. V tomto okamžiku bylo pro naše soudce jednodušší těmto lidem za spolupráci něco nabídnout. Díky aktuálním informacím speciální jednotce karabiniérů a italské vojenské policii se konečně podařilo dopadnout nejhledanějšího muže Itálie, Salvatora Riini. Zatčení šéfa mafie začátkem roku 1993 bylo významným vítězstvím justice. Riina byl záměrně posazen pod obraz generála Dalla Chiesi, velitele karabiniéru, jehož brutální vraždu Riina v roce 1982 nařídil. Po Riinově zatčení následovalo něco, co bylo ještě před několika lety nemyslitelné. Bývalý italský ministerský předseda Giulio Andreotti byl obviněn z přípravy vraždy novináře a spolčování se s mafií. Byl to výsledek nového politického klimatu a svědectví Tomasa Buschetti, který u soudu proti kdysi nejmocnějšímu muži Itálie vypovídal. Falcone zemřel. Myslel jsem, že nadešel čas promluvit. Byl to akt úcty jeho památce a také to byla moje povinnost. Buschetta byl zpočátku zdrženlivý a nechtěl vazby mezi mafií a politiky prozradit. Obával se, že by mu nikdo jeho obvinění nevěřil. Sicilská mafie rychle připravovala pomstu. Zabili jeho synovce. V Itálii žilo několik jeho synovců a jednoho z nich zabili. Byl to vzkaz, aby dál nemluvil. Byli tu však další svědci, včetně Riinova pomocníka, který vypověděl, že ho hlava mafie požádala, aby domluvil schůzku s ministerským předsedou Andreottim. Svědek byl setkání přítomen a viděl Riina a Andreottiho, jak se vítají mafiánským polibkem. Podle žaloby, což bude muset být před soudem dokázáno, senátor Andreotti dovolil, aby na Sicílii vznikla politická frakce, vedená Salvou Limem. Tato frakce přerostla v dobře organizovaný mechanismus, který podporoval Cosa Nostra. Po odsouzení amerických kmotrů následovala konfiskace jejich majetku a snaha o zničení jejich ekonomického vlivu. Místní úřady, zejména v New Yorku, zřídili výbory, které na dané oblasti dohlížely. Usvědčili jednoho významného člena mafie, který svou zásobovací firmou zastřešoval organizovaný zločin. Všichni jsou ve vězení. Kromě stíhání a uvěznění těchto lidí, New York vytvořil novou komisi, která má na starosti kontrolu zásobování. Jedním z důsledků je pokles cen zásobování v New Yorku o 40%. To znamená, že se veřejnost po dlouhé době dočkala lepších podmínek. Doufáme, že se to promítne i v dalších odvětvích a zákazník ušetří. Díky této regulaci začíná opadat vliv Cosa Nostry na průmysl. Sledujeme to v odvozu odpadků a na faltonském rybím trhu. Věříme, že město přinutí stavební úřad, aby podnikl stejné kroky i ve stavebnictví. Jedním způsobem, jak omezit jejich kontrolu průmyslu, bylo jmenování státních splnomocněnců, kteří dohlížejí na odbory a jejich aktivity. Umístěním odborů donucené správy máte možnost zabránit mafii,
aby své lidi, kteří byli zatčeni, nahradila novými. Nedávná zatčení znamenala několik vítězství italské policie. Díky spolupráci speciálních jednotek s výzvědnými službami a se svědky z řad mafie se podařilo zabavit velké množství zbraní, peněz a drog. V roce 1995 byla na předměstí Palerma zabavena vila postavená z peněz, které mafie získala mezinárodním obchodem s drogami. Dnes už šéfové mafie nejsou na Sicílii v bezpečí. Měsíce sledování se konečně vyplatily. Policie identifikovala úkryt Giovanniho Brusky, jednoho z nejhledanějších mužů v Itálii. Informátoři z řad mafie prozradili, že to byl Brusca, kdo odpálil bombu, která zabila Giovanniho Falcona, jeho ženu a bodyguardy. Bruskovo zatčení v roce 1996 bylo vyvrcholením 4 roky trvající operace, při níž policie využívala nejnovější technologie a satelitní špionáž. Nezaměřili jsme přímo Bruskův dům, ale oblast v okolí 3 kilometrů. Ze 3 kilometrů se pak staly 3 metry. A našli jsme dům, ve kterém žil se svou ženou a dítětem. Před policejním komisařstvím v Palermu, odkud speciální policejní jednotka odvážela Brusku do vězení, se shromáždilo velké množství novinářů a lidí. Při jiném zátahu policie využila k identifikaci Pietra Alieriho počítačem upravené videozáznamy. Panovalo podezření, že se Alieri stal novým šéfem sicilské mafie. Alieri měl univerzitní vzdělání a jeho úkryt byl plný akademických knih o víře a filozofii. Šéf mafie měl i soukromou kapli a kněze, kterému se zpovídal. Město Corleone, které bylo dříve spojováno s terorem a násilím, se dnes vrátilo do rukou spořádaných občanů. Každý rok se zde pořádá vzpomínková akce na památku těch, kdo padli v boji s mafií. Giorgio Cusenza. Castrense Intravaia. Epifanio di Puma. Placido Rizzotto. Giorgio Giaggio, 1969. Antonino Agostino, Ida Castelluccio, Silvia Sfregnetti, Carmine Moccia, Valeria Borsellino, Paolo Borsellino, Giuseppe Maniaci, Giovanni Falcone. Vi invito a un minuto di silenzio, il quale vogliamo ricordare tutti questi amici. Dům hlavy Corleonu Salvatora Riina byl zkonfiskován. Vláda ho přeměnila ve školu pro děti z okolních vesnic. Tam, kde bývala jídelna, je dnes učebna, kde se děti učí anglicky, španělsky.
a německy. Tento dům je symbolem našeho úspěchu v boji s mafií. Giancarlo Caselli vzpomíná na dobu, kdy byl nejvyšším soudcem v Palermu, kde pokračoval v práci Giovanniho Falcona. Je dojatý úspěchem, jakého bylo v posledních letech dosaženo. Za posledních 7 let jsme zatkli mnoho bosů. Vyřešili mnoho vražd a zabavili majetek v hodnotě 900 miliard lir, a to pouze v Palermu. Odhalili jsme tajné svazky z politiky, díky nimž mnoho členů mafie mělo imunitu. V Itálii a v Americe došlo po sesazení šéfů mafie ke konfiskaci zisků, které ze zločinů plynuly. Mafie přišla o ilegální fondy, které ji tak dlouho živily. Mafie přišla o své vůdce, ztratila velikou část své ekonomické síly a některé rodiny se rozpadly. Otázkou zůstává, zda bude mafie schopna přežít i v novém tisíciletí. Pokud se rozhodne, že ve válce s mafií není nutno pokračovat, tito lidé se vrátí. Možná nebudou tak úspěšní a nebudou mít tak velký význam jako v 60., 70. a 80. letech, ale budou velkou hrozbou americké společnosti. Mafie bude vždy existovat. Můžeme však omezit její moc a změnit ji z plně funkční zločinecké organizace v pouliční gengy. Pokud se nám to povede, zbavíme se největší zločinecké hrozby, jaká kdy v této zemi existovala. Vymýcení organizovaného zločinu je jen snem. Nikdy se nám nepodaří organizovaný zločin zničit. V co můžeme doufat, je minimalizování korupce vlády a snížení počtu násilných činů, které jejich aktivity doprovázejí. Na Sicílii závisí budoucnost mafie na nových generacích a nové legislativě, která odstraní vazby mezi mafií a politiky. Korupce stále existuje. Stále existují dohody mezi mafií a některými politiky. Jak vidíte, zatím jsme nenalezli řešení. Mafie zanikne, až úřady na Sicílii vychovají novou generaci, která bude vzdělaná a bude mít smysl pro stát. Jinak se mafie opět zrodí. Ať je budoucnost mafie jakákoliv, největší hrozba přichází z existence nových zločinů a nových zločineckých skupin. Obchodují s chemickými a biologickými zbraněmi. Zločinci zůstanou zločinci. Nemají dobré srdce. Chtějí jen peníze. Ať už na sobě mají černé obleky, černé košile a bílé kravaty, nebo jiné šaty z jiné země. Vždy se před nimi musíme mít na velkém pozoru. Podzemní chodby na Sicílii odkrývají starověké umění mumifikace mrtvých. Je to jeden z příkladů tradic a dějin tohoto ostrova, jehož kultura je často zastíněna přítomností mafie.
Jednou kapitolou dějin zůstává fakt, že z malých sicilských městeček, jako je Castelmare, vzešli vůdci největší zločinecké organizace světa, jenž rozšířila smrt a násilí do Ameriky a ostatních zemí. Dnes tradice mafie v Itálii i v Americe pomalu umírá. Je stále však příliš brzy prohlásit ji za mrtvou. Myslím si, že je stále nejmocnější zločineckou organizací v Americe. Tvrdím, že je stále nejsilnější. Pokud bude mafie poražena, může se její dědictví přenést do jiných zemí světa, například do bývalého Sovětského svazu. FBI založila oddělení, které se zabývá hrozbou ruského organizovaného zločinu. Raker je zakládajícím členem ruského týmu. Podle mého názoru je ruský organizovaný zločin ve stavu, v jakém byla italská mafie před 35 lety. Jejich organizace není tak dobrá. Nemají takové rodinné vazby. Jedná se spíše o jednotlivé skupiny, které řídí jedna osoba. V současné době se snaží vytvořit pevnější řád. Řekl bych, že se snaží napodobit italskou mafii, protože ta je z historického hlediska nejúspěšnější zločineckou organizací, která kdy existovala.